Čau lidi. Exponenciální nerovnice opět zvedají laťku obtížnosti trochu více. Protože si musíme dávat bacha, jaký číselný základ má výraz z mocninou. Může se totiž stát, že nám změní znaménko nerovnosti. Jdeme na to. Než se pustíme do exponenciálních nerovnic, tak bude fajn si připomenout, jak fungovaly exponenciální rovnice. Tam bylo mojí strategii mít na obou dvou stranách rovnice vždycky jeden výraz, se stejným základem. A potom jsem teprve mohl porovnávat ty exponenty. Takže prakticky to vypadalo tak, že jsem si řekl, OK, tak tady to vypadá, že v tom základu je dvojka, tak na druhé straně bych měl dát výraz taky se základem 2. Takže tu čtyřku jsem schopný převést na výraz 2 na druhou. Tím pádem ta rovnost tady nastane, pokud se budou sobě rovnat ty exponenty. Protože základy už se sobě rovnají. No a když tohle dořeším, tak mi vychází kořen té rovnice minus 1. U rovnic je tomu podobně. Tam se taky snažím mít na obou stranách vždycky výraz o stejném základu, takže ta první část je víceméně stejná. Já si tu pravou stranu převedu na mocninu o základu 2. Teďka bych stejně jako zde rád porovnával pouze ty exponenty. Otázka je, jestli se tenhle ten znak přenáší i do těch exponentů. Dobře to bude vidět na grafu. Funkce y rovná se 2 na x, což je jeden z těch typických představitelů exponenciálních funkcí, které mají základ větší jak jedna. Tady jde dobře vidět, že čím vyšší exponent, tak tím vyšší funkční hodnota. Ta funkce je vlastně rostoucí. Tím pádem znak té nerovnosti se mi přenáší i do těch exponentů, do té situace, kdy já vlastně se zbavím těch základů z nerovnice. Tedy důležitá poznámka, pokud je základ větší jak 1, tak se to znamenko nerovnosti přenáší i mezi ty exponenty. Potom už ta situace je jednoduchá. Stačí mi tady vyjádřit to x, -ko, takže vidím, že x musí být větší jak minus 1. Tím pádem kořenem tady, ne, tady ne, tady, této nerovnice, je interval od minus jedničky až po nekonečno. Minus jedničku dávám do kulatých závorek, protože rovnost tady dovolit nemůžu. Jo, není tady žádné rovná se. Když půjdeme na další exponenciální nerovnici, tak tady máme příklad výrazu, který má sice proměnu v exponentu, ale základ má menší jak jedna. Co to pro nás znamená? Na začátku zatím nic moc, protože ta strategie je furt stejná jako úrovnic. Potřebujeme mít na jedné i druhé straně vyrazy o stejném základu. Tu jednu polovinu si tady nechám. A teďka jak tu čtyřku přeměním na výraz, který má základ jedna polovina. No tak vím, že jedna polovina na druhou je vlastně jedna čtvrtina. A kdybych to dal na minus druhou, tak se mi vlastně obrátí tady čitatel a jmenovatel. Jinými slovy, jedna polovina na minus druhou je čtyři. Mám už na obou dvou stranách výraz o stejném základu, takže ty základy můžu odstranit. No a teďka stojím před otázkou, jestli ten znak zůstane stejný i pro ty exponenty, jestli mezi těmi exponenty vlastně bude platit stejný vztah. Když se podívám na graf funkce jedna polovina na x, tak vidím, že on je na rozdíl od té předešlé funkce 2 na x, Klesající. To znamená, že čím větší x, čím větší exponent, tím nižší funkční hodnota. To pro mě mimochodem znamená, že pokud chci, aby ta pravá strana byla větší, tak větší funkční hodnotu má tehdy, pokud má menší exponent. Jo, ta funkce mi to jasně říká. Čím menší exponent, tím vyšší y. Tím pádem, pokud mám exponenciální nerovnici, ve které jsou základy menší jak jedna, tak pro ty exponenty platí vždycky ten znak obrácení. Tím pádem já ho tady musím otočit. Takže zde jasně vidím, že řešením této nerovnice je interval od minus dvojky včetně, protože rovnost je zde povolená, až po nekonečno. U nerovnic se zkouška neexistuje, ale mám tady vlastně jenom dvě možnosti, jak jsem to mohl skopat nebo to udělat dobře. Takže v takových situacích klidně si můžu vzít třeba nulu, jo, jestli to splňuje. Jedna polovina na nultou je menší než 4? No je, protože jedna polovina na nultou je 1 a ta je menší než 4. Takže s tím znamenkem jsem to obrátil dobře. To hlavní, co byste si z tohoto videa měli odnést, je tedy ta skutečnost, že u exponenciálních nerovnic hodně závisí na tom základu. Pokud je větší jak 1, tak vztah mezi exponenty zůstává zachován, stejně jako byl v té původní nerovnici. Pokud je ale menší jak 1 tak pro ty exponenty znak nerovnosti musí být otočen. Máme tedy základní pochopení a teďka můžeme cvičit další příklady. Máme zde tuto nerovnici a vždycky si musím uvědomit, co za typ nerovnice to je. Protože má neznámou v exponentu, tak vím, že je exponenciální a pro ty platí ta pravidla, které jsme si řekli před chvílí. To tedy znamená převést všechno na stejné základy a dát jeden výraz na jednu stranu a druhý na druhou. Vidím, že tady jsou všude samé trojky, takže není těžké uhádnout asi na co to povedeme. Každopádně odmocnina ze 3 se dá přepsat jako 3 na jednu polovinu. No a tady mám 3 x 3 na 2x. Když násobím, vyrází se stejným základem, tak se sčítají jejich exponenty. Tahle ta trojka je vlastně na prvou, takže já tady můžu vytvořit 3 na 1 plus 2x. Fajn. No a já si tady tenhle ten výraz můžu přehodit doprava. Tím pádem mi tady vznikne vlastně tady toto. No a protože ty základy jsou větší jak jedna, tak já je můžu odstranit a znak nerovnosti ponechat tak, jak je. Víde mi tedy, že jedna polovina má být menší než 1 plus 2x. No to už je pohodová lineární nerovnice, 2x je o takže 2x má být větší jak 1 polovina minus 1, což je minus 1 polovina. No a když celou nerovnici vydělím dvojkou, tak mi vychází, že x má být větší jak minus 1 čtvrtina. Ok, kořen nerovnice, tedy interval od minus 1 čtvrtiny až po nekonečno. U tady této nerovnice jsem na první pohled trochu zmaten tím, kolik různých čísel tady je. Je tady jedna polovina, trojka, šestka, tak na jaké základy to budu převádět? No, pro mě je klíčový ten základ, který je vlastně pod tou proměnou. Jedna polovina. Takže to je pro mě signál, že bych tady mohl být schopen tu jednu polovinu najít, respektive měl bych to být schopen najít. Já bych celou tu nerovnici mohl podělit trojku. Tím pádem tady budeme mít jednu polovinu na minus x plus 2 a tady minus dvojku. No to už je lepší, protože jedna polovina s dvojkou to by nějak šlo. Takže tu minus dvojku si přehodíme doprava. Máme tuhle tu nerovnici. No a protože moje standardní taktika je převádět na stejné základy, tak ze dvojky udělám jednu polovinu tak, že ji prostě napíšu jako jedna polovina na minus prvou. Protože jedna polovina na minus prvou je prostě dva. No a teďka už máme stejné základy. Jeden výraz na jedné, druhý na druhé straně. Takže se těch výrazů můžu zbavit. No a protože základ je menší jak jedna, tak teďka ten znak nerovnosti obracím. Když to neudělám, tak to zvořu. No fajn, takže x hodíme doprava, tady máme trojku, tím pádem vidím, že řešení této nerovnice je interval od 3 až po nekonečno. Protože tato nerovnice mi říká, že chci čísla, která jsou větší nebo rovno jak 3. Nakonec se dostaneme k nerovnicím, které z mých zkušeností studentům asi nejvíc motají hlavu. A to je vlastně situace, kdy ta rovnice má nekonečně mnoho nebo žádné řešení. Když se podívám na tuto nerovnici, tak První, co by leckoho mohlo odradit vůbec od řešení, je, že tady mám mrtě různých základů. Mám tady minus sedmičku, dvojku, jednu třetinu. To pro mě ale nakonec vůbec není důležité. Pro mě důležité je to, že tady máme na pravé straně záporné číslo. Na té levé straně mám nějaký trošku komplikovanější výraz, ale je to každopádně 2, tedy kladné číslo, krát nějaký exponenciální výraz, nebo něco, co vypadá jako exponenciální funkce. Když se podíváme tady, tak vlastně exponenciální funkce, ať už mají základ větší nebo menší jak jedna, mají vždycky kladné funkční hodnoty. Vidíme, že graf té funkce nikdy neprojde skrze osu x, vždycky ty jeho body mají funkční hodnotu vyšší jak nula. Jinými slovy, mám tady jednu třetinu na... A ať už by byla na cokoliv, tak tenhle ten výraz bude vždycky kladný. Ta dvojka je taky kladná, takže ať už na té levé straně dosadím cokoliv, tak tady bude vždycky číslo větší jak 0. No a číslo větší jak 0 je vždycky větší jak minus 7. Tím pádem řešením této rovnice jsou všechna reálná čísla. Vidím tedy, že když se dostanu tím mechanickým postupem převádění na stejné základy a tak dále do slepé uličky, tak neuškodí trochu zapřemýšlet, co mám na levé a pravé straně té nerovnice. Poslední nerovnice bude vypadat takto a zase půjdeme tím standardním mechanismem. Já si prostě ty vyrazy přehodím na opačné strany. Tím pádem tady bude 6x9 na x tou je menší než minus 2. No, dále mi vadí, že tu jsou různá čísla, u kterých úplně nevím, jak bych je převedl na společný základ. Šestka, dvojka, devítka, tam to smrdí trojkou, dvojkou. Jo? takže vidím, že tu je devítka v tom základu, tak se zkusím zbavit té dvojky tím, že celou nerovnici vydělím dvojku. Fajn, co mi vznikne? Tak tady bude 3 x 9 na x to je menší jak minus 1. Pokud bych to ještě neviděl a furt šel mechanicky, tak furt můžu, ještě to není úplně fatální. Já si tu devítku můžu třeba předělat na tři na druhou. A když už mocním jednou mocněný základ, tak já vlastně ty exponenty násobím, takže dostanu toto. No a teďka můžu sčítat ty exponenty, protože násobím ty základy. Takže ve výsledku se dostanu k nerovnici typu 3 na 2x plus 1 je menší než minus 1. Fajn, tohle to se dám trochu bokem, ať to vystoupne z těch vypočtů, co tu máme. A tohle to teďka řešíme. Když si vzpomeneme na to, jak vypadá graf funkce 3 na x, tou, nebo 2 na x, tou, což je zhruba tenhle ten graf, tak vidíme, že všechny funkční hodnoty, takovéhle funkce jsou kladné. No a když se vrátím dolů, tak co mi to říká? Tady na levo mám vždycky kladné číslo. A já chci, aby to kladné číslo bylo menší, jak minus jedna. No to ale přece nejde. Já nejsem schopný dosadit na tu levou stranu nějaké číslo tak, aby levá strana byla menší, jak pravá. Prostě nikdy. Tím pádem řešením té nerovnice je, Prázdná množina. Prostě tahle nerovnice řešení nemá. A já už jsem si toho mohl všimnout vlastně tady. Jo? Stejně jako zde, jsem si mohl říct: OK, tohle je kladné číslo, tohle je Zichr taky kladné číslo, a tady mám číslo záporné. Jo, ale hrál jsem si na trošku pomalejšího počtáře, takže jsem šel mechanicky, že jsem si dovyjadřoval tak, jak jsem to potřeboval. Ale nakonec mi to stejně dohnalo a přišel jsem na to, že ta rovnice nemá řešení. Vím, že exponenciální nerovnice ne všechny střední školy mají, pokud ne, dobře pro vás, ale pokud jo, tak hlavně pamatujte na to, jak pracovat se znaky nerovnosti, pokud ten základ je větší jak jedna nebo menší jak jedna. Díky za sledování videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ nerovnice prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Projíždím tam všechny typy nerovnic, které jsme brali v mikropřednáškách. Takže lineární, kvadratické, s neznámou vyjmenovateli, exponenciální, logaritmické a další. Taky se podíváme na grafické řešení nerovnic a nerovnice s absolutní hodnotou. Takže všechno, co potřebuješ k písemce, pololetce a nebo třeba maturitě.